Hezký den, vážení přátelé. Chcete také odhalit tajemství toho, jak zbohatnout? Většina bohatých uvádí jako příčinu své schopnosti vydělat peníze a bohatnout knihu Myšlení bohatství od Napoleona Hilla. Dnes už knihu číst nemusíte. Sledujte nový velkolepý film. V roce 1937 vydal Napoleon Hill knihu Myšlení bohatství. Jejímu napsání věnoval 20 let života, během kterých navštívil a osobně hovořil s 500 nejúspěšnějšími osobnostmi té doby. Ve své knize pak odhalil lidstvu tajemství úspěchu v té době nejúspěšnějších lidí na světě. V průběhu let se s myšlením k bohatství stalo jedno z nejdůležitějších literárních děl moderních dějin. Knihy Myšlení k bohatství bylo prodáno více než 20 milionů výtisků a je považována za jednu z hlavních příčin rozkvětu světového hospodářství a bohatství v posledních 80 letech. Také je považována za jednu z příčin ukončení velké hospodářské krize, která začala v roce 1929. Přijetí a praktikování slavné filozofie prezentované v knize Myšlení k bohatství obohatilo již tisíce lidí. Principy v ní uvedené mají nadčasovou moudrost. Kniha Myšlení k bohatství byla inspirována Andrewem Carnegiem, skotsko-americkým průmyslníkem, obchodním magnátem a filantropem a ve své době jedním z nejbohatších mužů ve světě, který Napoleonu Hillovi odhalil principy svého nebývalého úspěchu a bohatství. Nejenom, že se Carnegie sám stal multimilionářem, protože prodal svůj ocelářský podnik za 400 milionů dolarů, ale celkově daná transakce přinesla více než 600 milionů dolarů zisku. A to se bavíme o tehdejších dolarech, nikoli v jejich dnešní hodnotě. Navíc také pomohl více než 20 lidem ve svém okolí stát se milionáři, protože jim odhalil tajemství svého vlastního úspěchu. Nicméně, Carnegieho začátky byly více než skromné. Začínal jako obyčejný dělník v ocelárnách, ale dodržováním principů se stal multimilionářem. Při sestavování knihy Myšlení k bohatství Napoleon Hill kromě Andrewa Carnegieho vyspovídal ještě dalších 500 významných, úspěšných a zámožných lidí a sestavil z těchto rozhovorů návod pro ty, kteří hledají odpověď na otázku, jak zbohatnout. Nyní byl podle knihy Myšlení k bohatství jedné z historicky nejprodávanějších knih po celém světě natočen velkolepý film. Film, který vás bude inspirovat a povede vás k prožití plnohodnotného a bohatšího života. Osobnosti, které ve filmu učí a předávají své zkušenosti, jsou například Rob Dyrdek, Barbara Corcoran, Bob Proctor, Grant Cardone, Sharon Lecter, Jim Stovall a John Sheen. Inspirativní příběhy současných ikon a celebrit. Inspirujte se a myslete velkoryse. Ve filmu Myšlení k bohatství, odkaz a dědictví se naučíte principy opravdového úspěchu a zařadíte se tak do úzké skupiny průkopníků a myslitelů, kteří toto umění myšlení použili pro dosažení svých snů. Jestliže vás tyto příběhy zajímají více a jestliže chcete více vědět, jak můžete film získat, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.